Já si ji nechám. Někdo mi tam psal, že si ji mám nechat, tak si ji nechám. Na to jedno kolo, co ty na to? Ty jo, mám magnum. A granátomet a tohle, ty bláho, ty jsi vybavený, takže co mám já zašit. No tak... Ne, nenahráváš to, nebo co? No samozřejmě nahrávám, no tak začni mluvit. No co, to ty musíš ty přivítat, ne? Jo ne, mě nikdo nezajímá, ty jsi tady ta hlavní atraktivní osoba, vole, maturant, tak mluv. No, já... Řekni, dámy a pánové, my mám se já jsem úplně na hovno tady, tak je to jedno. No tak to jsme oba dva, že? To je jedno, to už všichni vědí. Že jo, vy to tam teďkon sedíte a to jste asi odešli momentálně. Necháme to. Hej, vy dva, spolupracujte a pomlejte to nejvíc nepřátel, pomlaďte. Vykni to prostě. Já mačkám Johan, dobrý. Já jsem myslel, že to musíme potvrdit oba dva totiž, víš? No, vadí. Tak první věc, co uděláme, jo. Podívej, aha, tak nic. Dobře, tak počkej. Co jsi chtěl udělat? Hele mu to... Ne, kurva, zase jsem nabíjel. Hele, ta hra pěkně podvádí, co se mi stalo. On šel na mě s tím kopím, ne, ten domorodec. Bylo do něj 10 metrů a najednou se ke mně teleportnul, ne. To je docela ošklivý, ne. To myslíš. Já mám velký bolesti, ne. Mám bolesti, ale kde vůbec si? Kde se nacházíš momentálně? Máš problémy? Teď jsem někde nahoře. Ale nevím kde. Aha. Co sbírám, proč zase sbírám něco, co nepotřebuju. Oh my god. Jasně. Ježišmarja. Ježišmarja. Tíštivý granát, beru. Děkuji. Paní země, že rodíte takovéhle věci, jako jsou tíštivé granáty. To byl hezký, viď? Pěkný. Já jsem rozený řečník. Což je to radši. No dobře, já vím, no, držet zlobrok. No. Hele! Co je? No. Šeba se vohnula. No. Pak si tu munici prohlížela asi 5 vteřin a zase se narovnal. Ježíš, co to je? Rozumíš tomu? Co je? To je nějaký zpomalený, to je úplně... Bože můj. Nemáš nějaký problém, nemáš nějaký zpomalený nějaký trošku, nebo něco takového? Ne. Já mám úplně v zase člověče. Že vole trvalo asi 20 vteřin, než to rozkopla, víš, ta pizda, ty hodiny. To je zvláštní, aha. To jsou anomálie. To má hned. To jsou anomálie, já jdu pro hodiny, jo, dovolíš mi to? Jo. Ještě bych věděl, kudy mám. Já jsem ale černá, hloupá. Jsem, pojď. Nepíchej to na mě, bodák. Ošklivej bodák. Jú, otřelovací puška, to. A už jde na mě ten velký. A pomoc! Já mám mnoho času sama se sebou tady. A tady s pánem. Dobrá, já si s ním... On je dementní, tak... On... A když? Když? No. Když mu dá vždycky ránu pěknou a... Ježíš, to ne! Vy jste zmrdí. Ježíš Maria, co je? Schovej tu věc, nechci, tak. Říkal jsem se. Co? Dobrý? Špatný? Jo. Přiměřený? Dobrý? Je to dobrý, OK. Zatím dobrý. Tak jo. Člověče, já tě nevidím vůbec nikde, za tu dobu, co jsme tady, tak jsme na sebe nenarazili, jo, já jsem těště ani. Že já tady mám spoustu práce teď. Jo. Ale prázdný jsem, no tak to mě poser. Bum! Hele, nikdo kdo za tebou je. Ahoj. Ježiš, to jsi to použil. Božinku. Tu elektrickou. To bylo velice překvapující. A jaký parazit tady. No, to je hadovičník. Pavouč. No. To je pavoučkovník. No. Právě, to je taková parabola už. Rozumíš? No. Ne. Ne, jděte ode mě, zmrdíš. Já vím, že kecám krabiny, tak hlavně... Víš co? No vy nahrávám, takže... Elektrická munice. Ježíš, jdi ode mě, ah! Magnum, nechci do Magnumu. Ty bral, ty jsi nějaký člověče atraktivní asi. Jsou na tebe hrnou jak slepice. Po flusu. Ježíš, proč zase sbírám do prdele? Teď jsem zmatený, ježišmarja. Uj, motýlek, hele.
Ježíš, pomoc! Co? A už je to ten... Jo, no. Oh my, bože. 33 tisíc, ty vole, já nemám munici, to je fakt super, teda. Počkej. Kombo 10, ty bože, kolik toho máš, toho svinstva? Mnogo, ty ho máš asi mnogo. Ty vole, to s ním ani nehlo, ty. Jo, dobrý. Už se zpomalenej, tak jo. Určitě. Yeah. Jděte ode mě. To je sranda, to je sranda. Co pak? Jako třeba asi... Problémy? Docela jo, no. A kytka vole, nikde. Člověče, ten je nějaký nabouchanej, tak už umři, ne? Kluku jeden. No, no vidíš, a je to. Ježíš, to jdeme. Bože můj. O, motorky, to je opravdu skvělé. Tak tady máme vrtačky, ale motorky tentokrát. No, ať to je jedno. Přesýpat hodinky. Když chci kytku, tak není kytka, vole. Vypadni. A potřebuješ moji asistenci. To je dobrý. Potřebuješ asistenci sličné dívky? Radši ne. Dobrá. Ty už tady. No, jsem tady. Jsem ti... Ježiš, mona, ty se držíš za bok, tak to je špatný. No, no. Už dávno. To je zlý. Počkej, já mám možná nějakou kytí. Já mám, počkej, já mám spray, počkej, pojď sem, pojď. Pojď sem, pojď sem. Cože? Hele, ono tě to vyléčilo. Ještě. To je zajímavý. No vidíš. Dobře. Ty brďo, ty jsi to pěkně. Ty vole, po nás třísne. Vyčistil tady, no pěkný. Jau, dostal jsem. Co to je? O. Dobrý. Ježiš. No jasně. To bylo zajímavý. Jo. Ale čas. A jo, čověče, ty brďo. Mně to nějak nedošlo vůbec, ale máme 60 tisíc, to je docela slušný. Já už žádný hodiny nevidím, čověče. Něco okay, vidíš? Počkej. Vypadněte. Já nic nevidím. Hodím před... Já nic nevidím, teda. Já taky ne, no. Tak jsme asi nahraný, teda, kamaráde. 61 tisíc. Jsme prý dobrý tým, 61 tisíc. To není tak špatný, ne? Já se mám blnu, ale starodě ti rozvaliny. Hustý. Každopádně bych ale rád nějakou tu postavu, člověče. Třeba polonahou ševu, nebo polonahýho kryse. Změna aktu, jo. OK. Proveď mě dáme znovu tohle. Ne, jsme tohle dojeli, tak dej další. Bože jo. Akt. Takže následujou rozvaliny. Ty brďo, tam budou ty, ne? Jak jsem říkal, taky tyhle ty, že jo? A nebude, no. nebude tam poka krymu, jako náhodou? Čiže ne. Taky tam jsou tyhle ty samý snad. Aha. Dobrá. Tak jo, můžeme jít na to. Let's go. A jo, baví mě to taky, no i baví mě to, je to dobrý, ne? Taky je to baví, že? Takový akčnější je to, no. Jde o to, jestli to baví ty... Je to aspoň dobrý, že nevidíme cutscény, kde jdou 2 hodiny s pistolkou a mířej. To je pravda. Ježišmarja, není tady ten laser, doufám, že ne? Když po mě vystřelil, sráč, vole. Tak pojď. Olala, ne, mě... Právě poškrábal, takzvaně. Tak. Zajdeš ty. Ježiš, to je trapák. Shit. No tak, ne, o bože, radši jdu odtud pryč, jdu pryč. Ty vole, proč to nabízí? Ach, tung, scheiße, pomoc. Ne. Jo. Dobrá, co chceš? Tam, tratata. Come on. No jasně. A víš, kdo tady je? Marle. Fakt to, ty brďo. Plata. Tak to je hezký teda, no. A dobrý, nejsou zase tak silný. Ježiš. Tak nic. Ale asi, počkej, mám granát nebo něco takovýho, Himmel, Hergot. Mě se náravně hodil, nemám ani prd. Nemám ani prd.
ani varle nemám. No tak, rozkopni to, holka praštěná jedna, no, tak jdeš. Tak, a jako varlátku. Jež jeden varlačák je zrovna u mě. Jo? Jo. Teďkon se rozevřel zrovna, au. Já umírám. Kámo, já umírám, pomoc, pomoc. Pomoc, pomoc mi. Já umírám. Tohle to nepůjde. Já ti můžu být pořád za zadkem. No tak ale. Už co, no podívej se. Už jsem on dal. Ty máš nohy v tým. No. Detailní záběr na zadek. A Gotter je čapr. O, to už jsem taky slyšel. Ok, ale tak počkej. Tak musíme jít k sobě, víš co. Jau, jak to? No tak, já tě k sobě nechci, jo. Jo. No ale, to je kop, vole, nemusíš. Kop. To nějak nejde. Potom. Jsme potom. Žiž, to je smrt. To jsme potom v koncích, kamaráde. Vidíš, kdo bys byl bez něj, kdyby se tady neobjevila? No? Já myslím, že jsi mi ani nepomohl nějak. Latexoví muži. No, vole, vidíš se. Vidíš, já svůj slovník musím držet při úzdě, protože to je moje papička. Musím být slušný. No. Rozumíš? Ježíš, trend. No jasně, já hned se změní v ten varlátko se změní. Varlátko, ale já tě budu takhle krejt, to je co. Tak. Ty vole, už si šestku tyhle hra, sakra. Pětka už je taková. Víš co? To než mě ty vole, tak to dřív zařvem. No. Je to tak, je po vaším varlátku. Kam lezeš? On chtěl vylíst nahoru, zůstaneš na zemi, zmrde. Proč se sbírám? Mě tady něco? Ty máš ty. Co pak? No to je. Co? Nic. Povídej, co jsi chtěl říct? Cože? Máš do samopal, okej. Okay. Jo, máš. Mám pro tebe 50 nábojů, jestli chceš. Nepotřebuju. Nebo potřebuju, nepotřebuju, okej. Okay. Zahoď to! Ty vole, už zase. Ty bláho, hele. Nějak... Tak to bylo efektní. No, zabil. Co pak? A no. On spadnul, změnil se okamžitě v hadici a okamžitě vstal, ne? Jako akční, jako do roky, víš co? Prostě, to je neskutečný, jo. To myslíš, jak přehodí ty nohy, jo, nebo ze země. No, tak, přesně. Ty vole, varlátko. Já na ně mám nějaký noha a z druhé strany na mě ten velký, ne? To je pěkný, ty vole. No, neboj se. Neboj se. Nějaká asistence tady. No, to jsem já. Ty vole. Pěkně. Ty máš ale dělo, veskre. Bože. Ty vole. Ježiš, já jsem ti sebral náboje. Čekaj. Jedno, to nevadí. Dík. Prosím. Sakra. To je fakt jako kanon, ty vole, co máš tam, člověče. To je ráže, panečku. Až. Ty vole, co je, do prdele. Ne, to nebou. Skočila jsem mezi tebe a něj, tak jsem tě vlastně zachránil. Víš, jak jsem ti věrná. Pěkně. Kolik toho máš, prosím tě, do toho magnumu? Čeho mám? Ježiš! Munice! Ježiš, mare. Bátko. Do ocásku, vystřímit. Do ocásku, pěkně. Ježiš! Co? What? Jaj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 
Co je? Mě chytlo Varle, jsi tady, já vím, že jsi tady, no tak, pojď. Nelej, dělej! No tak, stříkej už, no díky. Super. Ty vole, čas. To je svině. Já vím, ale já budu rád, když ho tu vydal z živý. Počkej, sakra. Já bych tady chvilku pobyt, to je na hovno tohle. Kde jsou nějaký hodiny? Já nevím. To není špatné. Ty to musíš vědět, jsou tady nějaký hodinky, ne? Ty vole, já už to nehrál, ani nevím. Počkej, tady se dívám. Mám, stihnu to! Nestihne, jo, stihnul, pěkně, ale já umírám. Kom,
Promiň, mě tak zaimponovalo, že jsi ty hodiny našel, že jsem úplně zapomněl hrát. Sorry. To je pěkný, no. Já to dáme ještě, dáme to znova, to víš, jo. Teď jo, prostě to vždycky musíme udělat. Tak jo. Sporem, prostě. Promiň, to byla moje chyba. Omlouvám se. Tak vystřel. Dokážeš mi to odpustit aspoň? Já nevím, asi ne, ale to nevím. Dobře, tak ne. Babička chce asi taky dělat let's play, že občas tady do toho takhle promluví, že jo? Není babi, viď? No, no co je, ty tady mluvíš furt něco. Jo. Samozřejmě, to víš, že nahrává. Jo, tak ši, teď to nevadí, minule nám tady vrtala vrtačka, tak když máš šicí stroj, to je, že? Ahoj Nazdár, to tady, proč tady vlastně stojíme jako nějaký idioti a magoři? Protože čekáme, až na nás přijdou sráčové. Jovák, já si myslel, že jsme se zbláznili. Dobrá, okej. Okay. Ale tyhle hodinky by to chtělo sbírat, ne tady stát, člověče. Já vůbec nevím. Bro. Já jsem zmatená žena. A tamhle, hele. Tady jsou hodiny. Tak to seber kombo. Kdyby to chtělo střídat, no to co. Oh. Ty vole, já jsem postřelovačky, když jí nemám, ty vole. Vyčiš, to je dement. Ne, to jsou zase hodiny, jo, výborně. Kombo další. Ty vole, proč tam pou do odstřelovačky náboje, když to ani jeden nikdo nemá, ty vole, znáš? Já mám odstřelovačku, tam jsem si to předtím nevšiml, mám dragunovanou. Ale stejně nepoužívám, takže to je fuk. Ježišmarja, jsi tady spavnul u mě. Nečekaně. Tady nikdo není. No vidíš, člověče. Takhle poschovaný, člověče, všechno. Ale už běžej, dementi. Pojďte, kucí, pojďte. On se jak rychle vstane, ty vole. No, ani nestihnu. To jsou takzvaný bugy, to je dobrý. Ale varlátko, ne, hadičáček. To je hadičáček. Ten není nebezpečný. Ale je ten velký, hele. Horší by bylo varlátko plus hadičáček dohromady. Já jsem do něj chtěl udeřit. Jsem ti zkazal plány. Počkej, co jsem to? Tam jsem jede. Počkej, přemýšlej. Kde jsou tady ty hodiny všude schované? Nebo nemůžou být schované? Kdybys byl hodina, nebo kdybys byl přesýpací hodiny v Residentu, kam by se schoval? To nevím, člověče. Nahoře, tam ty vole, to bylo. Nahoře, jo, tady nahoře vlastně, dobrý. Ne, to víš, že jo. Ale. Nechci kytičky teďko. Ježišmarja, ty jsi obklíčen. A varle, bacha. Budeš mít varle u sebe, do prk. Jak se mě kouknul, jdu dementa. Bacha, varle za tebou, varle. Ježišmarja. Počkej, nech mě ho. No, dobrý. Už je mrtvej, klídej. Dobrý. Ale seberu nálož. Dobrá. Sebral jsem nálož. Sebral, dobrý. Kombinovat. Tak. Máme málo času, zase. Zase, no, tak počkej. Tak hodně zombíků, jak málo času, prostě rozumíš. Jdeme, já jdu nějaký, ježiš, zase jdou, počkej, mám granát, bacha. No, tak ho tam mrskni. Už je tam. Vidím, pěkně, máš tady do magnumu ty. Jo. No, papčuč. Počkej, já taky si choknu. Ty vole, je to nějaký jeden zalagovaný, jeden z nás musí mít to, nějaký zpomalený připojení, člověče. A to bude asi já, protože uploaduju teďko na YouTube. Mimochodem to video uvidíte za pár hodinek, jo, takže, což je jedno, protože když uvidíte tohle video, tak už to bude dávno uploadnuté. Takže nevím, proč to říkám, ty to mě nabral, sakra. Ty král, teď jich tady mám hodně, vole. Kombo 10, časový kombo žádný. Pěkně, ne. Já jdu po čas, jo, jak si s tím hraj. Já jo, já ani ne, já jsem rád, že vůbec tady toho žiju, tak. Ježišmarja, jo. Ne, kam utíkáš? To je blbec. Ale těch tady je teď. Sráču. No, je jich tady mnoho, no. Is,
Hajdle jeden, pojď sem, pojď. Musíme dát ale ty vole, to není možný. Povíš jo, tak už máme, hele. Ale 40 tisíc, to je slabý, to je slabý. To je slabý. Kurva čas. Čas. No, čas, čas, no. Hele. To je efektní, to bylo efektní tohle. Viděli jste to všichni, jo? To byl quick. Ježiš, no, ne, ne, ne. Čas. Mám ho. No, jsi na toho dobře. Jo, dobrý. Tady máme toho, tady máme toho velkýho chlapce, takže... Ježiš! Pochodňák! Kamikace. Ja. A další čas. No je. Kulčák! Tak už umři, člověče, ty máš ale pořádně zvedný kulky. Ty vole, ne, neřvi do toho, nebo ty to odpálíš na mikrofonu. Paráde, já mám, teďka mám. Dneska vůbec nejsi slyšet, to. Jsem je, kámo. Okay, já pro ně tam je, víš. Tohle jsem zrovna nechtěl, ale to je jedno. Šap. Ježíš, vypadněte ode mě. Tak pojďte. Mrtvý, mrtvý, mrtvý. Tak já se trošku posunu, aby to nebyl takový stereotyp pro lidi, co to sledujou. Pěkný, pěkný, jak si na tom? Ty vole, koukám, 13 kombo, 14 kombo, kamaráde, ty si to tam dáváš. No, tak teď se mi daří, no, zrovna. Teď si, hele, budeme mít 20 kombo možná, ne, nebudeme mít tady. Sakra, jak si no. 20 kombo, rychle, ne, pochodňák, sakra. Prostě tady nikoho nemám, ty, když mám chuť zabíje, tak nikdo to. No, tak to většinou bývá. Když prostě si kytičku tady, tak prostě sem na mě se vyhrnou, no. What the hell? Prostě... Au. Ale jsi někde poblíž, ne? No, to jsem. Jsem teď drobný lagy, ale bude se tím, že frap rozděloval. Ale, jdu na tebou. A místa na disku už tak asi nebude mnoho. Pojď sem, prosím tě. No, ježíš, pochodňák. Šajze. Jsem tady, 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 u tebe. Skoro. Kde jsi, kurňák, kde jsi, jsem tě tady viděl. Tady tamhle. Tady na schody. Ne, pomoc. Obě tu, no, sakra. Ne. Jak to? Teď jsem musel vidět, kde jsem. Jsme tam to tak krásně. No jo, ale. To ty jsi to posral. Já, ty vole. Ty jsi tam běhal, jak nějaký ten. Já myslím, že jdeš za mnou, protože jsem měl v ruce tu. Jo. Cípneš mi, ty vole, před hubou. Ach jo. To není fér, ale vůbec jako. Tak, já to vidím takhle jo, že bychom to asi už možná ukončili, protože už nahrávám dlouho a vzhledem k tomu, že jsem měl necelých 62 GB na harddisku, tak víš jak. Myslíš, že je potřeba vypnout jo? No, já si nemyslím, já to možná nevím člověče, nebo tuším. Tak zatím se ti to nelaguje, ne? No tak. Víš co, nerad bych pokoušel štěstí. Babička tady zapla svůj nástroj zkázy. To je co? Já vím nástroj práce. Šicí stroj, chudák tady musí postrajit co vyšít tu. Jo jo. Jo jo. Ty vole, kůčák, bacha. Vidím. Ty vole, člověk, jak se schoval, to je parka. Já. A je po něm. Bacha, to tebe, bože můj. Bože můj. Jsi nějaký zaražený, co je to s tebou? Co je to s tebou? Se mnou nic není. Nic. Musíš hovořit, musíš projevovat svý pocity. A je. No, dobrý no. Ale bacha. To bylo to, o čem jsem ti mluvil, ten. Ty dva? No, měli se. Ten rok, vole, jak stál, vole, rychle, viděl jsi to? A ještě se ke všemu stačilo změnit, co jsou, vole? Panejčku. Ale teď se změní ve varle zase, to je fakt super, ty. No, teď mě, ty vole, ne, pomoc! Ok, tam varlák. Oh! Tak vole, to byl pohled. Pohled, ty vole, nejsou trošku vypatlaný ty. No vidíš, ale je to dobrý, pěkně, bacha, to náma, je.
Já ti budu krejt ze zadu. Tak hlídej ten, já se postarám tadyhle. No jeď. To je kooperace, tak rozumí. Je a je po kulčákovi. No vidíš. A je to. Je magnum. No, to je něco. Času. Čas! Počkej! Támhle, mám ho, dobrý. No vidíš, říkaj, jo. A... Ty nám zadek. Dobré. Dobrý. Časový kombo, jo. Bys mu to věděl. Jo, vidím. U kyčku by to chtělo, není asi. To je... Co ty? Nemyslám mě tu věcí. Molida. Ale... Sakra. Nepejtej náboje. Já nemám munici. Hezky. To byl oslepující granát, ten tak pro informaci všem, jo? Ty právě... Na ty parazity, no, jsou dobrý. No, přesně tak. Ne zabije, no. Nemusí člověk... Pejtovat munici. To musíme vědět, my zkušený, že jo? Přeci. No. Jej. Další, já si ho seberu. Počkej, já ti tam hodím. Co mi tam hodíš? Pomůžu. Ale já co vám tady nastražím, sledujte kucí. To budete koukat. No, to koukáte, co? No a s tím velkým to moc nehalo, teda. Pěkně. Já si chci taky bouchnout. No, ten přehazol. Ten do něj drží ze zadu. Docela by se mi... Okej, pítička. Pojď sem. Ano, je, dík. Bylo velice příjemné. To byl takzvaný postřik. No, No, čekám. Jo, zase jo. No, je to takhle. Tak čekám, že mi seženeš nějaký čas. Aha, hodil jsem granát. Nevadí, to přežije holka. Ale čas, mám ho. No, vidíš. Pěkný. Tak se mi to líbí. Okej, okay, ho nakopnu. Dobré, tak ne. No jasně. Jasně, pic. Ale. Ale můžeme se dostat na druhou stranu, jako v té kampani, jakože bys mě tam hodil na druhou stranu, asi ne, co? Okej, jak to myslíš? Bez kre, takhle, že přes tu, jo, ona tam skočí sama, asi, to bude tak. Víš, že v té kampani musel házet. Já hlídat prd to tady. To stihnu. Tak. Nezbírej ty... No. A je to. A víš, to by mě zajímalo, jak může být tady v jeskyni slyšet vrtulník, jako, mě to predošlo. Jako. Nevím, přes vysílačku, ne? Jo, to mi se nezdá, to se mi zdá jako velice polezřelý. Počkej, chtěl by to, kdyby víc je šlo, já mám hrozně moc granátů. No, tak prosím. Tam hoď. Ježiš, viděl jsi to. Tak tam, ty vole, kombo 10, hustý. Někdo si stěžoval, že minule, že strašně moc mrháme nábojem, jako, tak nevím teda. Jo. Jo, asi nějaký expert, to je pravděpodobně. Měli bychom ho poslouchat asi, tak... Tady budeme jen tak běhat kolem nich a... Dobrá, to nebudeme mít žádný ty, ale... No, jo, ne. Musí, a o to tady je, tady střílet. O tomu asi jde, jakože mu vadí naše profesionality, rozumíš? Že... Bacha. Na tebou. Už ne, už jsem ho zastavil. A dobrý. Pěkný. Tyhle, to je furt na... Každou chvíli tady narážím do munice na magnum. Tak pojď, ještě že mám ty granáty. Super, Ježiš, mě obklíčili úplně. Neboj, boom. Aha. Ono to bouchlo. Tak dík. Že mě... Ty vole! Tohle už dále, počkej. Víš jo. Čup, boom. Pojďte, smrti. Ty jsi mu tam dal talířek. Ano. Ty vole, to je smrti. Co to děláš? Štěteme. Tak je to. Já. Operace, ty vole,
Slez ze mě. Nechci tě. Aspoň jí zmrde. Jo. Už nám nějak docházejí slova pomalu. Vidíš. Ještě jsem s tím musel jednout. No vidíš. Teď to šlo docela dobře. Prej tohle bylo úžasný, prej, což dost co. Fakt to bylo tak úžasný, jak říká. Jo. Ani nevím, jo. 50, ale experimentální laboratoř. No vidí, to je pěkně těžký, tam jsou lízači, vole. Lízači, jo, to bude sranda. A i čáci, vole, takže... Ale a navíc lízač... tam ty střílejí těma samopalama, takže pěkný. No. No vidíš, takže lízače, samopaláky a všechnu jinou možnou hověť ubíjde příště. Já se s váma loučím a tady ten se s váma taky loučí. No, mějte se a čau. Nazdar.